Dobrý podvečer, vážení přátelé. Vítejte na olympijském stadionu v Helsinkách. Za malou chvíli tady odstartuje závěrečný díl světové kvalifikace. Finsko-Česká republika. Jde opravdu o hodně. Zdravím samozřejmě do Česka. Všechny kuchyně, obýváky, hospody, hospůdky, kanceláře. Zkrátka všechny fotbalové fanoušky. Doufám, že držíte palce, protože český tým to bude hodně potřebovat. Jde opravdu o moc. Jestliže se mluvilo o zápasech v Nizozemsku nebo s Nizozemskem nebo v Rumunsku jako o zápasech pravdy, zápasech roku, tak to nebylo nic proti tomu, jaký význam má to dnešní utkání. Jde opravdu o všechno. Pokud český tým tady ve Finsku nevyhraje, ztratí naději na světový šampionát. Samozřejmě vedle mě už stojí asistent kouče Bricknera, pan Beránek. Dobrý den, pane Beránku. Nejsledovanějším mužem naší sestavy byl v posledních dnech Milan Baroš. Já musím bohužel fanouškům říct takovou neradostnou zprávu na úvod. Není v základní sestavě. Proč? Není, Milan se necítil na celý utkání, takže zůstane na lavice a uvidíme podle průběhu hry, kdy do zápasu přijde a pak, když přijde. Včera netrénoval, jen vyklusával a když jsem s ním po tréninku mluvil, říkal, že by strašně moc chtěl nastoupit, pomoct, právě i kdyby to mělo být na posledních 10 minut. Tedy počítáte s tím, že při nějakém vývoji skutečně může tam přijít jakýsi žolík, aby zvrátil třeba to utkání? Tak určitě Milan tu funkci už měl dříve v minulosti, kdy chodil jako střídající hráč a velmi dobře se adaptoval, takže je možné, že to využijeme i dneska. Pane Beránku, my jsme o tom mluvili, hráči to určitě dobře ví, jde opravdu o moc, jde o všechno, teď už je to zápas buď a nebo, musíme tady zvítězit, takže jaký máte vzkaz pro fanoušky, poslední zprávy z kabiny, jaká je atmosféra? Tak víme, že do toho utkání musíme dát, co se týče morálky, charakteru, nasazení, úplně všechno, ale musíme tam přidat taky herní kvalitu, protože tady potřebujeme vyhrát a potřebujeme střelit góly. Pane Beránku, já vám děkuji, samozřejmě vy se pohodlně usaďte a držte palce. To je ode mě všechno. Tipněte si po telefonu na zápas fotbalové kvalifikace mistrovství světa 2006 Finsko-Česko. Zavolejte na číslo 906 500 500 a váš tip na výsledek zápasu v řádné hrací době zadejte pomocí tlačítek telefonu. Mezi tip vždy vložte hvězdičku. Telefonovat můžete do zahájení utkání. O výhru se dělí ti, kteří trefí správný výsledek. Pohledem na oba týmy vás vítám také já z olympijského stadionu, kde před 53 lety dominovali manželé Zátopkovi a kde se českým sportovcům vždycky dařilo. Třeba Jarmile Kratochvílové či Heleně Fibingerové. Jedna výjimka tady ale je. Na podzim roku 1987 tady naši fotbalisté hráli kvalifikaci o Euro a dopadlo to neslavně. Tým kolem kapitána Josefa Chovance podlehl Finům 0-3 a do Německa jsme nepostoupili. Ovšem byla to jediná porážka v historii vzájemných zápasů. V posledním souboji v březnu v Teplicích vyhrál český tým 4-3 a zajímavostí je, že se od té doby obě základní sestavy neuvěřitelně obměnily. V naší sestavě jsou dnes jen 4 hráči, kteří nastoupili v Teplicích a v té finské dokonce jen 3 účastníci té přestřelky, která dopadla nakonec pro nás vítězně 4-3. Je to dáno samozřejmě hned 2 důvody. V naší sestavě došlo k těmto změnám především proto, že se řada klíčových fotbalistů zranila a není k dispozici. No a u Finů samozřejmě také jsou zranění, například nemůže hrát Tihinen Pasanen, ale také došlo k výměně trenéra. A to je důležitý moment, protože Jirky Heliskosky dává důvěru trochu jiným fotbalistům a v sestavě posledních zápasů se to projevilo. Oba týmy nám nastupují na olympijský stadion, bohužel návštěva není až taková, jaká by byla na tento zápas důstojná, ale je to dáno i tím, že Finové už nehrají prakticky o nic. A po sobotní porážce s Rumunskem také nebyla nálada bůh ví jaká. Tady se díváme na Petra Čecha a samozřejmě jeho protějška zkušeného Jussi Jääskeläinena, který je vlastně jedničkou ve finské brance, i když v poslední době byl zraněn a zastoupil ho Mikko Kaven. K sestavám se dostaneme za malou chvíli, nejprve si ovšem vyslechneme hymny obou dnešních soupeřů, kteří tímto končí svůj program v kvalifikační skupině o světový šampionát do Německa.
Takže ještě chvilka čekání na českou hymnu a potom si projedeme sestavy, ve kterých jsou samozřejmě překvapení. Tänään löytyy. Tak to byly hymny obou dnešních soupeřů, tedy Finska i České republiky. Samozřejmě víme, jak zdecimovaná je naše sestava vinou nejrůznějších zranění. Už jsme mluvili o Milanovi Barošovi, ale samozřejmě, jak trenéři říkají, postavili to nejlepší, o čem jsou v této chvíli přesvědčeni, že tady může uspět. Měli bychom se tedy podívat na naší sestavu. V brance je Petr Čech, s dvojkou bude hrát Grigera, se čtyřkou Galásek, se šestkou Mareš na levém kraji obrany. Sedmičku má Šmicer, osmičku Poborský, desítku Rosický, 18 Heinz, 19 Jun, 21 Ujfaluši a s číslem 22 vyběhne na trávník Rozehnal. No a sestava Finů v brance Jeskeleinen a dále budou hrát Sarinen, Hyppie, Tainio, Kolka, Kuivasto, Sielund, Kaalio, Johansson, Heikkinen a Lagerblom. Vy se díváte ještě na náhradníky. Samozřejmě k té finské sestavě musíme hned na úvod říci, tady mimochodem pohled na španělské rozhodčí, tím hlavním je Manuel González, 40letý rozhodčí, který bude dnešní zápas řídit. Ještě k té finské sestavě objevuje se zcela nová útočná dvojice, kterou by měli tvořit Johansson Sielund, protože, Dušane, jak jsme si tady hodně přečetli ve finských novinách, stala se ta nepříjemnost Jeremenkovi, který byl v sobotu vyřazen z kádru. Jeremenko opravdu je tady teď téma číslo 1 ve všech periodikách a televizi. Jeremenko je útočník z Itálie, hraje za Lecce, velký tahoun, dal 3 góly v posledních 3 zápasech, jenomže v sobotu po zápase s Rumunskem opustil výpravu. Dokonce ho právě přistihla policie, jak jede v autě své přítelkyně, která jela opila a navíc nabourala do sloupu. Proto ho kouč vyřadil z kádru a v dnešním zápase tedy vůbec není ani mezi náhradníky. No a tím pádem, když není Jeremenko, nechal trenér sedět na lavice i Forsela. To byla taková velice úspěšná nová dvojice Finů v útoku, protože oba dva tito fotbalisté dali v posledních 3 kvalifikačních utkáních dohromady 6 branek. Takže této hrozby se bát nemusíme. Zápas začal. Finsko, Česká republika. Všichni víme, o co jde. Finové umíče, ale dostali se do zámezí, to je možnost pro naše. Pavel Mareš vybral si Marka Heinze. Ještě tam zabojoval Tomáš Jun a zůstaneme u míče. Takže naši fotbalisté budou hazovat. Už je připraven Mareš, který dnes nastoupil ke svému bezesporu nejdůležitějšímu zápasu v životě.
A tady už Jussi Jääskeläinen, golman z Boltonu. Jak už jsem říkal před zápasem, opět se vrátil na post číslo 1 ve finské brance. Má 191 cm a je to skutečná osobnost finské branky. Míč na naší polovinu, stopeři ho odvrátili, ale Finsko zůstane u balónu. Lagerblom vrátil míč do hry. No a tam byl pískán faul, provinil se Tomáš Ujfaluši a finský tým bude mít příležitost ohrozit Petra Čecha. Faulovaným byl Jonathan Johansson, nesmírně zkušený, už 30letý útočník, který ale nedostával tolik příležitostí v základní sestavě, protože ho vždycky vytlačili, ať už to byl Forsell, Jeremenko, Kuky a podobně. Příležitost pro Finsko. Ano, budeme se tedy bránit přímému volnému kopu. Finové jsou velmi nebezpeční ve vzduchu. No a hlavičkoval tam velice nebezpečně Tony Kuivasto z Djurgårdenu a byla to první možnost, kterou domácí fotbalisté měli. Naštěstí velmi dobře vykryl svůj prostor Petr Čech, můžete se ostatně sami podívat. Tady Kuivasto naskočil na Grigeru a dobrým zásahem podržel náš tým Petr Čech. Takže kolka rohový kop do vápna. Ale odvrací naši Poborský na chviličku jenom. Opět získávají balón Finové, jmenovitě Sielund. Stále Sielund, po něm Tainio, ofenzivní záložník, Lagerblom na chviličku. A nakonec to byl náš fotbalista David Rozehnal, který jistil balón a bude to odkop od Čechovy branky. Petr Čech okamžitě rozehrál, vybral si Zdeňka Grigeru na pravém kraji obrany. Grigera po něm Tomáš Jun, Rosický, Marek Heinz. Lagerblom byl hodně daleko od něj, ale Heinzovi se přihrávka nepovedla. Hypie, Jonas Kolka, Lagerblom. Rychlý míč na rozběhnutého Sielunda. Naštěstí tam byl za Marešem včas připravený Tomáš Ujfaluši. Na Sielunda si musíme dávat pozor, protože je to fotbalista, který má před sebou velkou kariéru, je to velký talent finského fotbalu a bere tento zápas velice prestižně, protože dostal poprvé šanci od začátku v takto důležitém kvalifikačním zápase, i když samozřejmě Finové už tady mohou zkoušet nový tým. Teď Schmitzer přihrává dopředu, kde byl Jun a byl tam i Heinz, ale obránci Finu to udělali bez problému. Teď Galásek a máván offside a v něm Heinz. Hodně jsme přemýšleli i my s kolegou Václavem Svobodou včera na tréninku, kdože tedy nastoupí, pokud opravdu Milan Baroš nebude moci, a ta sestava tréninková se rýsovala tak, jak dnes hraje, tedy Heinz Jun uprostřed v útoku. Pozor, Tomáš Ujfaluši v poslední chvíli zabrzdil akci Finska. Mareš, dlouhý míč, ale tam byl Sami Hypie. Odpískán faul, tady se díváme na Jonathana Johanssona z Charltonu. Je to rychlý, zkušený fotbalista. Vlastně byl to historicky první Fin, který hrával v Estonsku ve Flóře Tallinn. Ale už naši fotbalisté, Poborský a Heinz. Heinz na zemi, provinil se a fauloval Tony Kallio, takže budeme sledovat rozehrání Galáskem. Galásek a po něm Marek Heinz. Rozehnal. Vrátil Heinzovi, rozběhl se Jun a také Poborský, bohužel ani k jednomu míč nedoputoval. Rozehnal Grigera. Poborský teď nespracoval. Tainio okamžitě vyslal dopředu Jonathana Johanssona, hlídá si ho Tomáš Ujfaluši. A poprvé dobře, teď přispěchal na pomoc ještě Zdeněk Grigera. Finský útok byl zastaven, naopak můžeme jít dopředu my. Marek Heinz má míč. Poslal ho Junovi. Ten o něj ale v zápětí přišel Jonas Kolka. Až na kapitána se dostal balón, Sami Hypie rozehraje akci, dlouhý míč, který hledal Johanssona, Galásek, po něm už Tomáš Ujfaluši, ten může vyvést míč dopředu, Schmitzer.
Parádní balón na Tomáše Juna. Jun! Gól! Vedeme 1-0 a Karel Brickner je spokojen s tím, že nasadil nejlepšího střelce loňské ligy v dresu Sparty Tomáše Juna a ten v tomto klíčovém pro něho zápase dostává český tým do vedení, takže záhy vedeme 1-0. Pro Tomáše Juna je to 9. start v národním dresu a druhý gól bezesporu ten nejdůležitější reprezentační v kariéře. Ano, takže fotbalista tureckého Trabzonsporu, kam v létě ze Sparty přišel, takto dává naši vedoucí branku. Podívejme se ještě jednou, jak obstřelil vyběhnuvšího Jeskäleinena a vedeme 1-0, což samozřejmě je důležitý moment, dát rychlou branku a teď už by se mohl zápas vyvíjet pro nás dobře. I o tom mluvil coach Brickner včera na tiskové konferenci a po tréninku. Přál si ze všeho nejvíc dát rychlý gól, aby se právě jeho tým mohl uklidnit a hrát svoji hru, jakou bude potřebovat. To se stalo, takže držme palce, ať zvládneme takhle dobře nejen vstup, ale i celý zápas. U míče Finové, Sami Hypie. Sjelund faulovaný Marešem, míč pro Finy. Oba týmy v tuto chvíli se museli obejít bez jednoho fotbalisty. Tady pod námi už je ošetřován Janne Saarinen z FC Kodaň, který zatím nenastupuje do zápasu, zatímco náš Heinz už se vrátil po tom krátkém ošetření, takže uvidíme rozehrání, které probere Lagerblom proti naší brance. Míč letí do vápna, hlavičkoval tam Hypie, ale počínal si nedovoleným způsobem, fauloval Karla Poborského a opět hrajeme my. Sami Hypie bezesporu asi největší hvězda finského výběru, samozřejmě kapitán a nejstarší muž sestavy. Před týdnem mu bylo 32. Takže naši po Grigerovi Ujfaluši přebírá balon Rosický. Chtěl poslat dopředu opět rychlý pas na Juna, který má právě tuto úlohu, že by měl na tyto pasy nabíhat. Jednou se to vyvedlo. V tuto chvíli budeme sledovat rozehrání Jussi Jeskäleinena. Bude hlavičkovat Mareš a povedlo se. Tam byl Lagerblom, po něm opět Mareš, Ujfaluši a Marešův odkop do míst, kde už jsou obránci domácího týmu. Hypie, po něm rozehrál Kálio, hlavičkoval rozehnal Rosický, po Grigerovi Poborský a postupujeme dopředu. Karel Poborský a u něho Tainio. Zatím se finskému fotbalistovi podařilo na chviličku naši akci zastavit. Petr Čech poslal míč daleko před svojí branku. Hypie nenechal hrát Marka Heinze. Vidíte tam dole skutečně Janne Saarinen a vypadá to, že nebude schopen pokračovat v utkání. Lékař a kustot finského týmu ho odvádějí směrem k šatnám. To znamená, že Jirky Heliskoski bude muset střídat. No, uvidíme, kdo nastoupí místo Saarinena. Zvažovalo se v úvodních plánech, že by to mohl být Koptev už v základu, ale to si počkáme ještě několik málo vteřin a bude to tak, ano, Petr Koptev už se svléká, to znamená, bude tím mužem, který půjde do hry místo zraněného Saarinena, takže teď Finové, Tainio, ale dobře, Grigera, hlavičkoval Kálio jenom k Heinzovi a Heinz dává dozadu Marešovi, po něm Ujfaluši. Přenesení na Poborského. Grigera. Poborský. Ale ta přihrávka nevyšla, takže opět golman Finů. Jeskälinen okamžitě rozehrál. Kuivasto, po něm Hypie. Kálio. Tainio. Temu Tainio ale pokazil přihrávku, takže hrát mohou naši. Grigera. Poborský úplně volný. Může kvalitně odcentrovat. Vybral si Grigeru. Grigera pálí a
Rána prosvištěla jen těsně vedle branky. Tady se díváme na obránce našeho národního týmu a také Ajaxu Grigeru, který hned po přihrávce Poborského pálil na finskou branku. Zatím tedy zůstává stav 1-0 pro náš tým a to je samozřejmě stav, který by nám moc vyhovoval. Tady už je připravený Petr Kovtev z Vikingu Stavanger, tedy fotbalista, který se brzy utká s pražskou Sláví v poháru UEFA se svým týmem a který půjde do hry místo zraněného Jane Sarinena. Jonathan Johansson si počínal nedovoleně, hrát můžou tedy čeští fotbalisté. Tomáš Ujfaluši okamžitě rozehraje, ale teď ho hlavní rozhodčí zastavil. Na trávníku tedy střídající hráč Petr Koptev. Už jsme o něm mluvili a Koptev má na fotbalistu neskutečného koníčka, hraje na piano ve volných chvílích. Ano, no a je to vlastně další fotbalista, který hrál v tom zápase v Teplicích v základní sestavě, takže teď už se poměr těch fotbalistů, kteří nastoupili na jaře, srovnal. Po Grigerovi Heinz, jde mu Šmicer a tam byl Lagerblom, který vysihl tu přihrávku. Ale opět naši Heinz. Kolka posílá dopředu Sjelunda, ale tam byl dobře postavený Ujfaluši. Byl odpískán offside a Finové hned rozehráli. U míče Sami Hypie. Po něm Lagerblom. Dlouhý míč na Koptefa, ale toho nenechal hrát Zdeněk Grigera. Heinz otálil se zpracováním, okamžitě toho Finové využili. Koptev. A tohle míč do zámezí. Naštěstí se před naší brankou nic dít nebude. Ano, tady se právě díváme na nového muže, nebo dívali jsme se na Kopteva a v zápětí na nového kauče finské reprezentace Jirky Heliskoskiho, který samozřejmě zatím nemůže být spokojen s průběhem zápasu. K finskému národnímu týmu se dostal po té porážce tady na olympijském stadionu s Holandskem. A nutno říct, že úplně přebudoval finský národní tým. I proto také tolik změn oproti tomu jarnímu zápasu. Teď míč nespracoval Sjelund, takže naštěstí může hrát náš obránce Pavel Mareš. Vybral si Rosického. Teď to Mareš vyřešil na jistotu Raději Čechovi, rozehnalovi Grigera. I ten využil svého kolegu v brance Čecha, takže znovu míč putuje na druhý okraj hřiště. Rosický teď rozehnal. Rozehnal a van offside. Něm se ocitl Tomáš Jun. Samozřejmě, že kvalita je bezesporu na straně naší reprezentace, ale finský tým není možné podcenit, protože se jedná o velmi houževnaté, tvrdé hráče a vlastně v sestavě Finů není nikdo, kdo by hrál finskou domácí soutěž. Jedná se tedy v tuto chvíli už o 12 krajánků, kteří nastoupili, když tím připočteme tedy k té 11 i střídajícího Kopteva. Pozor teď na další možnost, tam byl Sjelund, ale zatím je vše zastaveno. Kolka, Lagerblom a to bude vysoký balón, který v pohodě stahuje Petr Čech, hodnocený momentálně jako nejlepší brankář světa. Hned vykopává dopředu, kde opět byl Jun, který má samozřejmě podobné úkoly jako Milan Baroš. Jedná se o dva hráče s obrovským zrychlením a ti by měli právě touto svou fotbalovou vlastností rozbíjet obranu Finů. Grigera okamžitě rozehrál, ale přihrávku na Heinze vystihl Tainio. Míč doputoval k Marešovi. Šmicer proti němu Hypie. Stále Vladimír Šmicer. Nepovedlo se mu dobře zakončit, protože jeden z Finů mu zkomplikoval tu střelu.
Možná, že se na to ještě podíváme. Teď má míč Koptev, Johansson. Před Sjælundem zasáhl a odvrátil míč do bezpečí David Rozehnal. Takže hazovat budou Finové, jmenovitě Koptev. Opět u balónu po přiťuknutí od Sjælunda. Koptev a od Poborského balón do zámezí. Každopádně Vladimír Šmicer v zápase proti Holandsku hodně oživil naši hru. Dá se říci, že má dobrou formu. I po tom zranění, které ho pronásledovalo. Teď Heinz. A bylo pískáno, náš fotbalista na zemi odpíská nedovolený zákrok. Tady se díváme na provinivšího se Tainia z Tottenhamu a naši fotbalisté budou zahrávat z místa přestupku a jmenovitě to bude Zdeněk Grigera. Když si Václav mluvil o té finské sestavě plné krajánků, tak samozřejmě naši to je také cizinecká legie. A dá se říct, že vlastně v tom závěrečném dvojzápase s Nizozemskem a tady ve Finsku nemáme v základní 11 hráče z první ligy. Už je to dáno samozřejmě tím, že Karel Poborský momentálně hraje za České Budějovice. Rozehnal. Tomáš Jun přistrčený ze zadu. Káliem. Tady bude český tým, který stále vede 1-0. Zhruba po 17 minutách zápasu. Takže naši teď budou postupovat přihrávkou Ujfalušiho na Šmicera. Vladimír Šmicer přenáší balón na Zdeňka Grigeru, který ale už nedoběhl. To znamená, že domácí tým bude vhazovat. Tady se díváte na obránce Ajaxu Amsterdam a v zápětí už je připraven poslat balón do hry Tony Kálio. Stalo se. Tady už opět naši Galásek. Ale tam nikdo z našich fotbalistů nebyl, takže v pohodě dvojice Kuivasto a Jeskalainen jistý balón a finský golman rozehraje. Stále vedeme gólem ze 7. minuty 1-0 a tím úspěšným kanonýrem byl Tomáš Jun. Takže Jeskalainen, dlouhý pas, kde byl Johansson, ale také další 21 Ujfaluši. Teď bude rozehrávat na chvilku Finsko, Tainio, Lagerblom. Zastavili jsme za cenu vhazování pro Finy. Míč se vzal do ruky Jonas Kolka a bude si vybírat spoluhráče. Míč směřoval na Sjælunda. Ještě Kolka. Brzdí ho tam Tomáš Ujfaluši a až teď úspěšně Pavel Mareš, Rosický, můžeme zaútočit. Tomáš Rosický uhání s balonem. Tainioho ani Heikkinen ho nezabrzdili, Galásek rozehnal Grigera. Poborský zkusil to levačkou, ale tu přihrávku odvrátil celkem v pohodě a poklidu Sami Hypie, Lagerblom. Kuivasto. Johanssona nenechal hrát Ujfaluši. Heinz. David rozehnal. Po něm kapitán týmu Tomáš Galásek. Grigera. Poborský. Oni se snaží vysouvat obranu. Dobře si střeží naše útočníky. Chce to vymyslet nějakou překvapivou přihrávku, Kolmici či dobrý pas. Poborský, Rosický. Ten pískot fanoušků samozřejmě v této chvíli patří českým fotbalistům, kteří si postrkovali míč v obraně. Každopádně obrana Finů, kterou diriguje Hypie, se snaží vystavit naše útočníky, především Juna, do postavení mimo hru, což se jim také už několikrát podařilo. Na to si musíme dávat pozor.
Ovšem je dobře, že jsme se po té vedoucí brance nenechali zatlačit do defenzivy, ale stále máme balon více na svých kopačkách a hrajeme hru, která nám vyhovuje za tohoto stavu. Navíc teď Heikkinen ztratil balón a naši opět budou mít možnost. Galásek posílá dopředu Karla Poborského, ten už je ve vápně, bude střílet a Jääskeläinen vyráží Poborského střelu. Tak to byla největší šance, kromě té Junovy branky, kterou náš tým měl ještě jednou, Karel Poborský. Škoda, Jääskeläinenovi pomohlo štěstí, Karel Poborský mířil na vzdálenější tyč. Finský golman teď podržel svůj tým. Druholigový reprezentant po dlouhých 33 letech. Naposledy reprezentoval hráč druhé ligy z Plzně František Plas. Roh, míč má Šmicr, teď Rosický. Naskakoval, rozehnal, ale do zakončení se nedokázal probojovat. Ano, fotbalista Paris Saint-Germain, David Rozehnal tam se svou výškou šel vypomoci našim útočníkům do vápna. Teď ale dlouhý pas, který poslal Tainio, Lagerblom, u něho vrátivší se Jun. Kuivasto a Hyppie si teď vyměnili balón. Hyppie posílá dopředu Sjelunda. Naštěstí je pískáno. Daniel Sjelund, to je jeden z největších talentů finského fotbalu. Už v 17 letech hrál za finskou 21. Byl také kapitánem výběru 20letých. No a už se dostává i do toho seniorského Ačka. Ale hraje dnes teprve 7. reprezentační zápas a na svou první branku v národním týmu čeká. Teď opět Finové. Koptev. Heikkinen vrátil dozadu, kde je Hyppie. Heikkinen. Tam je Mareš naštěstí u Lagerbloma a bude to jenom odkop od naší branky. Tady se díváme na finského Peku Lagerbloma z Werderu Brémy, kterého si právě nový kouč vybral a dává mu šanci. Původně hrál v Lahti, ale momentálně patří do týmu Werderu Brémy. Petr Čech předvedl dlouhý míč až na Marka Heinze, teď bojuje o balon Tomáš Jun a hlavní rozhodčí González upískl faul. Hrát tedy bude finský výběr. Takže Finové budou rozehrávat zřejmě dlouhým výkopem Jussiho Jääskeleinena. Už se tak stalo. Vepředu tedy ta avizovaná dvojice Sjelund Johansson, kterou samozřejmě ofenzivní kolka doplňuje teď Poborský. No a Poborského střela byla sice rychlá, nebezpečná, ale nemířila mezi tyče. Ale každopádně Karel Poborský teď dvakrát za sebou ohrozil finskou branku. Tam mu ještě přebíhal Tomáš Jun, ale Poborský se snažil o rychlé zakončení. Rána šla ale vedle. Jussi Jääskeläinen tedy v pohodě může rozehrát od své branky. Je mu už 30 let. Byl to věčný náhradník velké finské hvězdy mezi třemi tyčemi. To byl Antti Niemi. Heikkinen, po něm Johansson. Přihrávku naštěstí na poslední chvíli zachytil Pavel Mareš. Teď už má míč Zdeněk Grigera, po něm Karel Poborský. Tomáš Jun, ale dobře si ho tam teď ustrážil Tony Kallio. Budeme vazovat Poborský. Teď jsou naši dobře obsazení, nakonec Heinz dostává balón a ztrácí ho a v zápětí náš fotbalista fauluje na zemi Tainio z Tottenhamu a Finové budou rozehrávat. Tady vedle olympijského stadionu je krásný nový stánek týmu
AJK Helsinki a myslím si, že ta dnešní návštěva by Dušane se tam krásně vešla a bylo by to skvělé fotbalové prostředí, ovšem ten olympijský stadion je tak trošku posvátným místem pro Finy. Hráli tady s Rumunskem i s Holandskem, no a tak tady hostí i Českou republiku. Tu dnešní návštěvu si těžko troufneme odhadnout. Včera místní novináři mluvili o 10-15 tisících. Na Nizozemsko, když ještě Finům o něco šlo, tady bylo vyprodáno 40 tisícovek fanoušků. Ale zase v sobotu na Rumunsko jenom 6,5, takže ta návštěva je dnes určitě vyšší než na Rumuny. Lavička souboj rozehnal a Johansson, Koptev, bude střílet tečovaný balon, pozor na něj! A bude to rohový kop pro našeho soupeře po akci, kterou vymyslel Koptev. A ještě jednou celá akce. Petr Koptev šel do zakončení, napálil míč, který ale tečoval Zdeněk Grigera, naštěstí ne za Čecha, ale je z toho roh. A Koptev ho rozehrává hned. Takže pozor na vysoké hráče soupeře ve vápně. Naštěstí přetažený, nepovedený roh od Kopteva a tak náš tým neměl s touto situací žádnou velkou práci. Jak vidíte, Koptev se vrací na svou levou stranu, ve které operuje a my rozehráváme v té končící 27. minutě za zatím vedoucího stavu díky brance Juna Petrem Čechem. Petr Čech, dlouhý míč, tam je Marek Heinz, ale také Sami Hypie, který ho vybojoval. Heikkinen, Tainio. Ale teď už Zdeněk Grigera. Kálio nenechal hrát Juna. On se dostal do zámezí. Grigera si zaváže kopačku a poté se bude pokračovat. Tady opět pohled na finského trenéra Jirky Heliskoskiho. A balón dostává po Grigerovi Ujfaluši, který tedy vytvořil v obou zápasech stoperskou dvojici spolu s Rozehnalem. Vrací mu Rosický, znovu tedy Ujfaluši. Galásek. No opět jenom balón se dokutálel za postranní čáru. Tady se díváme na naše náhradníky a na naši lavičku. Vidíme tam uprostřed smutného Milana Baroše, který ještě včera říkal, že by skutečně alespoň na 20 minut rád zasáhl do hry. Ovšem pokud by byl stav pro nás nějak velmi příznivý, Dušane, myslím si, že by Milan Baroš už se asi šetřil. To určitě bezesporu, protože v tom případě by následovala tolik kýžená barážová utkání. Samozřejmě o baráži zatím nebudeme raději mluvit a nebudeme předbíhat, abychom to nezakřikli. Každopádně budeme sledovat teď rozehrání našich fotbalistů. Rozehrál Mareš na Poborského a ten vrátil Ujfalušimu. Tady je Rosický. Rozehnal Grigera. A nakonec až balónu Petra Čecha, který posílá na Tomáše Ujfalušiho. Šmicr, Heinz. Heinz drží balón, ovšem tam byl proti němu Tony Kálio, takže Finové získávají balón. Heikkinen. Dobře to udělal Mareš, který vyběhl proti té přihrávce Finů. Heinz. Grigera. Jun. Dává Poborskému. Poborský vrací na Tomáše Juna, který postupuje k vápnu. Heinz, Šmicr, ale už Hypie. Již doputoval k Davidu Rozehnalovi. Ten si všiml rozběhnutého Vladimíra Šmicra, ten dokázal zpracovat na dlouhou nohu míč, u něho Lagerblom. Bude z toho jen odkop od finské branky. Tady se opět kamera dívá na Lagerbloma, který nastupuje na pravém kraji obrany. A tady už Vladimír Šmicr, fotbalista, který jako jediný z naší sestavy pamatuje ještě federální reprezentaci
když debitoval ve 93. za společný výběr proti Kypru. Hlavičkoval Ujfaluši, to znamená, že finský tým bude mít možnost vazování. Tady je Karel Brickner a do hry pošle balón Lagerblom z té pravé strany. Opět u míče Lagerblom. Galásek dobře střeží. Finové museli dozadu, Hypie. Tam se snažil získat balón Tomáš Rosický. Nakonec tedy až Jeskeleinen rozehraje. Tam by měl být Ujfaluši a dobře hlavičkuje. Mareš. Rosický dává Šmicrovi. A Vladimír postupuje dopředu, má hned dva fotbalisty Poborského a Juna. Poborský dostává balón. Myslel to dobře, že mu tam naběhne Šmicr i s Heinzem, ale opět byl máván offside. Tam si hlavně říkal o míč Marek Heinz. V té chvíli ještě v offsideu nebyl, ale ta přihrávka do jeho prostoru nedoputovala. Nic z toho tedy nebylo. V klidu může rozhrát ruský Jeskeleinen. My už jsme o tom mluvili, finská nátura nedovolí, aby fotbalisté Finska cokoliv vypustili. Ale je pravda, že už jim v této kvalifikaci o nic nejde a znovu mohou o světovém šampionátu jenom snít. Oni vlastně, Dušane, ještě nikdy nehráli na žádné takové velké akci, na rozdíl od tady, řekněme, sousedních skandinávských zemí, Švédska, Dánska, Norska, který už ty zkušenosti mají. Také Finové, jak znovu říkali včera novináři zdejších periodik, pěkně žárlí na tyhle země, ale holt jsou vždycky ti třetí vzadu, nebo letos je ještě horší. Takže naši Šmicr stále u balonu dává Marešovi. Galásek. Čech rozehrává na Rozehnala. Poborský mu vrací. Jun. Karel Poborský. No a trefil Kopteva, ještě Šmicr. Heinz. Pokus o přihrávku či střelu, každopádně vepředu jsme měli jak Poborského, tak Juna. Tady se díváme na teď už Karla Poborského, který se vrací na pravý kraj zálohy. Máme za sebou půl hodinku zápasu, stále vedeme díky brance Tomáše Juna 1-0. Rozehrává Jeskeleinen. Jonathan Johansson. Hlavní rozhodčí ukazuje ještě Zdeňku Grigerovi, že byl on tím posledním, který se dotkl míče, proto rozehrává Koptev. Vybral si Tajnia, Koptev. Už ho na chviličku obral Galásek, ale Finové zůstali u balonu. Jonathan Johansson. Offside. Jonathan Johansson se zlobí, ale asistent rozhodčího čekal, kdy se právě Johansson dotkne míče, protože stál v offsideovém postavení a v momentě, kdy se zapojil do hry, vyletěl praporek nahoru. Ano, Johansson je jedním z nejzkušenějších fotbalistů Finska, hraje dnes po 68. a vlastně větší počet zápasů na svém kontě má jenom Hypie. Takže tady už opět domácí tým. Sjelund. Pozor na tu přihrávku, na kterou nabíhal Kolka, ale naštěstí byla dlouhá a Čech to vyřešil, takže naši. Mareš. Tady už bude Hypie. Kolka. Koptev. Kolka. Naši vybojovali, ale v tuto chvíli je pískáno, provinil se Kolka, který fauloval Galáska. Tady bude ten moment, po kterém španělský sudí přerušil hru a naši budou rozehrávat. Ona to byla možná spíš nešikovnost, protože Kolku už tam vyvedl z rovnováhy Tomáš Jun. Teď český tým nic kloudného nevymyslel. Znovu míč doputoval až k finskému brankáři.
Eskelinen pošle tedy dlouhý míč až na útočníky Sjelunda s Johanssonem. Ten centr naštěstí odvrátil Tomáš Ujfaluši. V sevření dvou Finů zabojoval Tomáš Jún. Získal míč pro Pavla Mareše. Šmicr. Po něm David rozehnal. Grigera. Poborský. Heinz. Ale nepřesná přihrávka na Šmicra. Těží z toho finský tým. Kolka. Koptev. Na chviličku se zbavil Poborského, ten ale dokázal zabrzdit akci, byť za cenu autu. Takže Koptev bude vhazovat. Nakonec tedy přenechává svému spoluhráči, kterým je Tony Kallio. Ten vrací dozadu, rozehrává Hyppie. Teď Lagerblom. Kuivasto, opět Hyppie. To už je stálá finská stoperská dvojice. Tady na chviličku Jonathan Johansson, ale naši už vybojovali. Šmicr. Chtěl to udělat efektně, ale ztratil. Tainio, to je velice pracovitý záložník. Koptev. Pozor na jeho centrované balony. Rozehnal, to udělal dobře. Odlavičkoval, hnedka dává Poborskému, který zachytil jeho hlavu. Heinz. Stále postupuje. Přihrávka na Galáska, ten hned dává rychle doleva Rosickému. Rozehnal. Grigera. Galásek. Poborský, u něho Koptev. Na Poborský chtěl centrovat do pokutového území, ovšem jeho přihrávka byla sražena Koptevem a bude to vhazování. Ne, tak rohový kop. Ukázal hlavní rozhodčí González. Ten bude zahrávat Karel Poborský. Poborský a jeho roh. Finové se ubránili a Daniel Sjelund odvrátil míč až do zámezí. Tím připravil svůj tým o založení rychlého protiútoku. Pavel Mareš, po něm Tomáš Ujfaluši a David rozehnal. Čeští stopeři si vyměnili balón. Grigera. Měl trochu potíže s tím zpracováním přihrávky od rozehnala, ale dokázal ještě zaútočit, až Tony Kallio ho zabrzdil. Tady se díváme právě na Tony Kallia. Naši rozehráli. Rozehnal. Galásek. Na zemi Tomáš Jún, provinil se tento muž, tedy Tony Kuivasto. Stoper Djurgardenu, který už od 17 let hrál nejvyšší soutěž a měl o něj velký zájem i anglický West Bromwich. No a právě se svým kolegou Hyppiem nastupují ve stoperské dvojici ve většině zápasů národního týmu Finska. Teď se ale budou Finové bránit naší. Akci už je u rozehrání připraven. Rosický posílá balon do vápna a opět to byl zákrok Eskelinena, který teď opět velmi dobře zasáhl. Ještě jednou. Tady ještě jednou ta příležitost Tomáše Ujfalušiho. Jenomže ještě předtím hlavní rozhodčí González pískl faul na hranici velkého vápna, takže zřejmě by z toho stejně nic nebylo. Ale je vidět, že český tým rozhodně nepřipomíná žádný nervózní celek.
hraje v klidu, po klidu. Samozřejmě ten rychlý gol hodně pomohl, ale vytváříme si brankové příležitosti, jsme aktivnější určitě i ve statistikách rohových kopů a držení míče. My jsme samozřejmě nemohli dnes čekat nějaký super atraktivní útočný fotbal, protože musíme hrát ze zajištěné obrany a především za stavu 1-0 je to logické. Ovšem naši fotbalisté jsou zatím lepší než Finové. Určitě máme po všech stránkách převahu. Měli jsme i více šancí a soupeř se vlastně do nějaké vyložené golovky nedostal. Teď je máván offside. Takže snaha Vladimíra Šmicra před brankou Finů už byla zbytečná. Tady je fotbalista francouzského Girondin Bordeaux. Vladimír Šmicr, který bojuje už o svůj další světový šampionát. Zatím se na žádný nedostal, protože, jak známo, naši fotbalisté od roku 1990 tuto šanci hrát na měření nejlepších týmů světa neměli. Dobře, teď Šmicr, po něm Galásek, Rosický a Tomáš Rosický rychle postupuje, má tam Juna. Ukazuje se, hrajte dál, nic se nestalo. Ovšem hrajeme naštěstí my, Poborský, Heinz. Heinz to zkusil a to je možnost ještě pro dobíhajícího Tomáše Juna. Ovšem teď finský golman Jeskeleinen na podruhé zasáhl a před naším útočníkem balon kryl. Před Markem Heinzem se tam rozevřela docela finská obrana, proto si troufl na střelu z dálky, no moc nechybělo. A Jeskeleinen by kapituloval, ale nestalo se. Naopak míče před brankou Petra Čecha. Naštěstí to bude jen odkop od naší branky. Ovšem Sielund se zahnal sám do autu. Tady se díváme na Karla Poborského, no a my budeme sledovat odkop od branky Petra Čecha. V době, kdy se blíží ke konci první poločas, který nám zatím udělal radost nejenom tou brankou Tomáše Juna ze 7. minuty, ale také tím, že naši fotbalisté jsou lepší Finů a určitě zatím mají na hřišti navrch a dá se říci, že plní roli favorita, se kterou jsme sem do Finska přijeli. Teď Galásek, Heinz, vrací dozadu Grigera. Grigera dává zpět, přiťukl si s Heinzem. Opět Grigera a od finského fotbalisty Tony Kaalia šel balon do zámezí, naši rozehráli Heinz. No a zkusil to z dálky, samozřejmě ta střela byla hodně nepovedená, ale co je podstatné, vteřiny přibývají v náš prospěch. Jussi Jeskeleinen tam hodně křičel na finské stopery, protože to je během chviličky vlastně druhý pokus z dálky Marka Heinze. Zřejmě vyčítal svým kolegům v obraně, že příliš často nechávají český tým střílet, a konkrétně Marka Heinze. Poborský zmocnil se přihrávky Finska, ale Tony Kaalio to udělal teď dobře, vytěsnil Poborského. Noha málem nahrál Heinzovi, škoda moc nechybělo. Teď to vypadalo, jako kdyby Kaalio hrál s námi, protože to byla vyloženě přihrávka do šance, ale bohužel to nedopadlo tak, jak by si náš tým představoval. Pozor teď na Grigeru a Šmicra, kteří se opět pokoušejí rozehrát naši akci. Poborský, Šmicr, Galásek, Rosický, Tomáš postupuje a bude to zkoušet z dálky. Další nepřesný pokus našich fotbalistů, ale vidíte sami, že i ve střelách na branku jasně triumfujeme. Tomáš Rosický dnes hraje jubilejní 50. zápas v národním dresu. Určitě by si ho rád okořenil střelným gólem. Teď se mu to ale nepovedlo. Johansson za sebe, tam byl Sielund. Stále má míč a práci má Pavel Mareš, protože musí strážit Lagerbloma. Pozor, k Johanssonovi doputoval balón a je z toho bohužel roh. Ano, budeme se bránit v posledních okamžicích prvního poločasu. Tady se díváme na Jonathana Johanssona z Charltonu, ale co je podstatné, už je připraven Daniel Sielund rozehrát z pravé strany roh.
Sjelund, tak teď bychom si měli dát velký pozor. Byla by to obrovská škoda inkasovat v závěru. Čech vyboxoval. Koptev se do zakončení díky Poborskému nedostal. Ještě rána. Offside. Ano, střela byla zbytečná Johanssona už. Naštěstí byl mávaný offside, ale pozor na tyto okamžiky. Viděli jsme, že i Finové jsou nebezpeční po standardních situacích. Tak teď jsme si oddechli. Petr Čech bude v klidu rozehrávat a myslím si, že bychom měli hrát teď už na jistotu v klidu ve středu hřiště, protože od konce prvního dějství nás opravdu dělí už jen pár sekund. Koptev. Je tady závěr. Po prvním poločase vedeme 1-0, což je dobře. Samozřejmě si oddechněte a po přestávce se budeme těšit na shledanou. Ano, vedeme brankou Juna ze 7. minuty. Snad nám to ve druhé půli vydrží. I po druhé vám přejeme dobrý podvečer z olympijského stadionu v Helsinkách. Vítejte ve Finsku, zemi tisíce jezer, přesně jich je prý 180 000. Naposledy hrála česká reprezentace ve Finsku, i když to nebylo tady na olympijském stadionu v přátelském utkání před 15 lety. Tehdy jsme tady remizovali 1-1 a k tomuto zápasu bych řekl snad jednu zajímavost, že tehdy debitoval Pavel Kuka a dal také svůj první gol v reprezentaci. Vy se díváte už na tu 7. minutu, kdy Vladimír Šmicl krásně poslal dopředu balón Tomáši Junovi a ten překonal finského brankáře. Ještě jednou ten závěr akce, kdy Tomáš Jun dostává český tým do tak důležitého vedení 1-0 a tento stav také trvá v tuto chvíli, kdy očekáváme, až oba týmy přijdou na hrací plochu. Ten vzpomínaný zápas Václavě skončil 1-1, ale tenhle výsledek samozřejmě si nikdo z nás tady nepřeje a určitě nikdo ani doma u televizních obrazovek. Týmy jsou zatím v kabinách, za chviličku zřejmě doputují tunelem, který vede ze Šaten sem na trávník. Výstup je za pravou brankou z našeho pohledu. Tak uvidíme, co se dělo v kabině. Především Finska, protože se spekulovalo o tom, že finské hráče výrazně motivují Rumuni, protože ti samozřejmě by se v případě remízy či výhry Finska dostali před náš tým. Zájem Rumunů o tento zápas byl velký. Včera na letišti už na naše fotbalisty čekali hned 2 rumunské televizní štáby. No a tady už se díváme, jak oba týmy nastupují, aby zahájili druhý poločas. Co se týče sestav, naši asi Dušané nebudou měnit, není důvod střídat. Pokud nebylo zranění, tak samozřejmě vidíme zatím ty známé tváře z prvního poločasu. Ještě k té motivaci, Václavé, samozřejmě mluvilo se o různých motivacích, ke které se přidal také starosta Krajovi, který údajně slíbil na dálku finským hráčům, že pokud uspějí proti Česku, tak pojmenuje ulice ve svém městě podle jmen Finů. Takže tady se díváme už na Finy, kteří v prvním poločase museli hned v úvodu přistoupit k jedné změně, kdy zraněného Sarinena vystřídal Petr Koptev. A tady už trojice rozhodčích ze Španělska, jak už jsme říkali, vede je 40letý González. Tady je finský trenér Heliskoski, který se dostal k reprezentaci v letošním roce. No a tady je náš Karel Brickner, který si ještě před chviličkou svolal tým. Byl tam takový hlouček českých hráčů a zřejmě kouč Brickner udílel svým svěřencům poslední pokyny. V hledišti jste možná zahlédli i některé české fanoušky, kteří dorazili sem na sever do Finska. Karel Brickner ze včerejšího tréninku ještě rychle spěchal, aby shlédl závěr toho úspěšného vystoupení naší 21. Teď jde ale především o jeho tým, který vede po prvním poločase 1-0. Takže vše je připraveno, budeme rozehrávat ve středovém kruhu už dvojice Šmicl-Jun. Je to vlastně tandem, který vymyslel a vytvořil tu vedoucí branku našeho týmu ze 7. minuty, takže vedeme v Helsinkách 1-0 a čeká nás druhý poločas, po kterém se chceme dostat do listopadové baráže. Jonas Kolka teď obelstil Tomáše Galáska. Naštěstí tu přihrávku na Jonathana Johanssona už nevymyslel dobře. Míče se v poklidu zmocnil Petr Čech a okamžitě posunul balon na Zdeňka Grigeru.
Tomáš Jun. Heinz prostrčil balon na Poborského, u něho Koptev. Poborský, Jun cítil za sebou někoho ze spoluhráčů, ale byl tam jen Jonas Kolka. Lagerblom. Rosický jeho akci zabrzdil. Takže Finové budou vhazovat. Připraven je Lagerblom. Vrací dozadu. Teď Hypie. Pozor na Kopteva. Koptev zpracovává balon do něho Grigera. Ale dobře, máme balon, Poborský. Kapitán týmu Galásek, Rosický. Náš útočný tandem je neustále podporován Vladimírem Šmicrem a také zprava Karlem Poborským, kteří se snaží o velmi aktivní pojetí. Vazovat bude obránce Zenitu Petrohrad Mareš. Vybral si Šmicra. Poborský a jeho střela nečekaně vyplašila Jeskelainena. Karel Poborský je dnes hodně aktivním hráčem. Dvakrát tvrdě vystřelil v prvním poločase, teď přidal třetí ránu. Znovu byl úspěšnější Jussi Jeskelainen, jednička v brance finského výběru, ale je z toho alespoň roh. Takže Karel Poborský načechrá balon do pokutového území, kam přišel pomoci Ujfaluší, rozehnal. Nakonec hlavička Tony Kália, ale jenom k našim, takže Vladimír Šmicr dobře to udělal, zbavil se Johanssona, přihrává Marešovi, Mareš mu vrací, Šmicrovo přenesení hry na Poborského, u Poborského Koptev, Rosický, vyměňuje si balon zatím s Poborským, stále Rosický. Na chviličku Heinz, Rosický bude postupovat do vápna, tam ještě sprintoval Jun, ale každopádně je pískáno a bude to Dušané přímý volný kop po faulu na Rosického z velmi pro nás příjemné vzdálenosti. Takhle se to všechno seběhlo, Rosický se tam dostal do klinče mezi Heikkinena a Hypieho, ti ho srazili k zemi a uvidíme, kdo bude kroutit míč na Jeskelainenho branku. Fauloval Heikkinen, kterého si právě nový trenér Heliskoski vybral do svého týmu a má k němu velkou důvěru, staví ho prakticky ve všech zápasech. Takže přímý volný kop. Tak je tam Heinz, je tam Poborský. Marek Heinz nakonec a míč skončil bohužel jen v náručí finského brankáře. Tady je Marek Heinz, autor toho přímého volného kopu, na který se ještě díváme. Balón chytil do koše Jeskelainen. Teď už ale máme možnost rozehrát v podání Grigerova centru dopředu. Opět Poborský, Jun, Poborský a Koptev. A domácí fotbalisté získávají možnost hazování. Bude to Kálio, který vhodí balon do hry. Rosický tam bojuje se Sjelundem. Zatím se dá říci, že oproti původním předpokladům je Sjelund více stažen. Teď ale pozor na naší akci. Heinz. Tady je Mareš. Marešův centr. Koptev odvrací jenom k Rosickému. Je to gól! Vedeme 2-0. Tomáš Rosický vyslyšel to přání, aby ve svém jubilejním zápase dal branku a naši fotbalisté vedou na olympijském stadionu 2-0 a to je famózní a baráž se nám
nám v tuto chvíli hodně přiblížila. Uplynulo zhruba stejný čas jako v tom prvním poločase a český tým dokázal dát zase branku. Parádně halfvolejem se do míče opřel Tomáš Rosický. Jussi Eskelinen neměl šanci. Tady Koptev nedůrazně, nepřesně odvrátil. Naštěstí pro nás k Tomáši Rosickému a ten vypálil ránu jako z děla. A je to jeho 14. reprezentační branka. Tak to je příjemné, navíc další akce. Řítí se tam Marek Heinz, po něm Šmicr. Mareš. Tak tohle jsme přesně potřebovali. Dát zase rychlý gól hned po příchodu ze šaten. Tým se uklidnil, vedeme o 2 góly. To je skvělé, Grigera. Dobrý centr na Šmicra, ale přihrávku vystihl také Eskelinen. Lagerblom. Galásek, Heinz. Míče český kapitán Galásek, Grigera. Pomorský, Šmicr. Pomorský, Grigera a Eskelinen. Finský tým hraje v těchto chvílích vlastně jenom na jednoho útočníka. Vy se díváte na Zdeňka Grigeru, který pomalu vstává z trávníku a už k němu běží hlavní rozhodčí González, aby se přesvědčil, jak to s naším fotbalistou vypadá. Zdá se, že Grigera už je v pořádku. Zatím tedy ještě jednou se podívejme na ten souboj Grigery a Tainia, po kterém Zdeněk Grigera se sbíral ze země. Vepředu, co se týče finského útoku, je skutečně jenom Johansson. Snaží se ho podporovat Cielund a také ještě Jonas Kolka, ale dá se říci, že Finové hrají jenom na jednoho útočníka. Grigera už dospěchal zpátky na své místo, ale ještě si drží kotník. Tainio tam do něj pěkně zajel. Možná se to dalo i pískat, ale to už je teď jedno. Míč má Tomáš Ujfaluši, hraje se před naší brankou, rozehnal. Grigera. Ujfaluši. Pavel Mareš. Tomáš Rosický. Šmicr. Míč mu ale utekl, rozehnal, musí zpátky, Ujfaluši také, ale nezastavili Johanssona. Naštěstí zasáhl Petr Čech. Na tohle si budeme muset dávat pozor. Johansson je typický breakový útočník, který je nesmírně rychlý a může nadělat potíže. Gól dal ostatně i v Teplicích. Na poté šanci Johanssona, na kterou se ještě jednou díváme, a kdy přes Ujfalušiho pálil na Čecha, budeme sledovat rohový kop, který už je připraven poslat do hry Kolka. Pozor na lavičku Finů! Ještě tam byl Johansson, který dorážel balon směrem, to je on, na naši branku. Udrželi jsme situaci. Pozor, ještě Tainio centruje. Hypie tam nabíhá, ale už má míč v moci Čech. Doufejme, že se na všechno budeme moci podívat ještě jednou, protože míč urazil břevno. Takže Finové byli hodně blízko ke vstřelení gólu. Teď má míč pro změnu Čechu kolega ve druhé brance Jussi Eskelinen. Lagerblom. Pomohl si rukou, což sudí González viděl a hned hru přerušil, takže budeme moci se uklidnit po té finské šanci a v klidu rozehrát z místa přestupku. Tady ještě jednou, Dušane, se podívejme na tu situaci. Byl to se 14 Tony Kuivasto, který hlavičkoval, a potom ještě tam byl nebezpečný atak Johanssona. Naštěstí Finové míč do naší branky nedopravili.
Český tým si odechl, stále vede o 2 góly. V 56. minutě 2-0. Uifaluši, u něho Johansson, souboj dvou hráčů s číslem 21 na zádech. Úspěšnější finský útočník, ale přihrávka se mu nepovedla. Šmicr. Mareš. Ale také jen k Finům. Heikkinen a jeho centr nezachytil nikdo z jeho spoluhráčů. Poborský. Galásek. Byl styl Heikkinen a dokázal vyslat dopředu Šmicra, ale z branky upaluje také Jeskeleinen. Situaci zvládl, i hned rozehrál a teď má míč Lagerblom. Puivasto. Onikálio. Koptev. Heikkinen. Kolka, Lagerblom. Znovu Kolka. U něho Heinz a Mareš a naši vybojovali. Šmicr, Galásek, Rosický. Rychlé přiklepnutí a jdeme dopředu. Ovšem ta přihrávka na Jona už nebyla přesná, takže Kálio mohl rozehrát. Teď Koptev. U něho Galásek, Koptev stále u balonu. Naštěstí Uifaluši odehrál. Tam je Heinz, proti němu Lagerblom. Heinz v klidu podržel balón, rozehrál Rosickému. Vepředu je teď dvojice Poborský, Šmicr, Karel Poborský, u něho Kálio. Heinz zkusí to z dálky, je to gól! Vedeme 3-0 a dá se říct si, že páteční losování baráže už nás může zajímat. To určitě, 3-0 Marek Heinz, nádherně z dálky. Už to dvakrát zkoušeli v prvním poločase, nevyšlo to, ale teď uvízl na třetí pokus míč v Jeskelejnově kleci. Perfektně si hodil Heinz balon na levačku a ranou k tyči překonává Jeskeleinena v době, kdy Finové chtěli střídat a kdy tuto činnost udělají až potom, co se podíváme ještě jednou na opakovaný záběr, takže po této střele Heinze vedeme 3-0 a ze hřiště odstoupil Lagerblom a s číslem 13 jej nahradil Ari Nyman, který se posunuje na pravý kraj obrany, to je on. A teď už máme Dušane na hřišti fotbalistu, který je z finské ligy. Ari Nyman, to je také muž, kterého si vytipoval do svého výběru nový trenér finského týmu Heli Koski. Stejně jak už jsme mluvili o Lagerblomovi a Heikkinenovi, také Nyman. Jeden z těch, který se teprve teď objevuje ve finském národním týmu, je mu teprve 21. Vytáhl si ho Jirky Heli Koski z 21. Šmicr, po něm Rosický. Grigera. Tomáš Rosický znovu přihrál Grigerovi. Rozehnal. Ten si vybral Tomáše Uifalušiho. Finové se nechtějí zatáhnout před svojí branku, hrají obranu hodně vysoko. Naši tedy musí zakládat postupný útok a vymýšlet, co by mohlo přelstít sformovanou obranu Finska. No a chystají se další střídání, už se tam vyslékl na naší lavice Jan Polák, to znamená, ten půjde do zápasu každým okamžikem a je rovněž připraven finský kanonýr Mikael Forsell z Birminghamu, to znamená, že i Finové budou střídat a pro Finy už by to bylo třetí střídání v zápase. Tak právě v tuto chvíli přijde na trávníky Jan Polák a ze hřiště míří Vladimír Šmicr. A to je právě fotbalista, který připravil ten veledůležitý první gól Tomáši Junovi, takže Vladimír Šmicr může odcházet velmi spokojen ze hřiště.
a už myslet na baráž a že se mu snad konečně podaří tedy ten postup na světový šampionát, když baráž bude velmi těžká a nevyzpytatelná. Možná by se slušelo připomenout, samozřejmě přímo postupuje z Evropy 8 vítězů skupin, samozřejmě je tam pořadatelské Německo. Pozor, ale teď na kolku ještě 2 týmy z druhých míst postupují přímo, no a těch zbylých 6 ze druhých míst si to rozdají o 3 pozice v baráži. A právě dvojice se vylusují už tento pátek ve 12 hodin. Pozor na Sjelundovu ránu, kterou Petr Čech bravurně likviduje. Ale byla to nepříjemná rána toho talentovaného ofenzivního záložníka či někdy útočníka Daniela Sjelunda. Petr Čech si ale poradil dobře. Stále český tým drží čisté konto. Ujfaluši, po něm Mareš. Galásek. Dobrá kolmice na Tomáše Juna. Do vápna už mu zbíhají Poláky. Heinz. Také Rosický. Ten se teď nepustil do vzdušného souboje. Eskelinen je přeci jenom vysoký golman, měří 191 cm. Tam by Rosický neměl šanci. Lavičkoval rozehnal, po něm Galásek, Grigera. Tady je Hypie. Heinz tam chtěl vybojovat balón. K němu se dostává Kálio. Hypie, kapitán a zkušený hráč, který byl v roce 2001 vyhlášen finským sportovcem roku, což je samozřejmě událost, protože fotbal tady zdaleka není nejpopulárnějším sportem. No a Stilburgu se zná s Tomášem Galáskem, kde spolu hrávali. Ale dnes jeho obrana inkasovala už 3 góly. A co se týče samotného Hypieho, také už to není samozřejmě to, co bývalo, je mu už 32. Takže tady je to střídání, odchází Sjelund a přichází Mikael Forsell, fotbalista z Birminghamu, ke svému 38. zápasu v reprezentaci. Proti nám v Teplicích nehrál pro zranění. Hráli v Chelsea. Takže zkušený fotbalista dal hat-trick Makedonii v kvalifikačním zápase. Tak doufáme, že dneska se mu střelecky dařit nebude. Pomorský, po něm Galásek. Grigera, Galásek. Ujfaluši. Raději Petru Čechovi. Dlouhý míč. Prostoru kam dopadal, ale nebyl nikdo z našich, jen obránce Kálio. A Kálio bude vazovat. Samozřejmě, že olympijský stadion je v těchto chvílích stichlý a sleduje už víceméně exibici naší reprezentace, která dokázala, že fotbalové zázraky se nedějí a že ta kvalita a fotbalovost našeho národního výběru je určitě vyšší než na straně Finů, i když Finové nastoupili s týmem složeným z krajánků, kteří hrají v renomovaných evropských klubech, ať již v anglické anebo německé lize. Na trávníku David rozehnal, ne vlastní vinou. Proto může hrát český tým. Mareš už postrčil Galáskovi. Kapitánovi českého výběru se ale přihrávka nepovedla. Heinz. Mareš byl faulovaný. Provinil se právě nový muž na hřišti, tady se na něj díváme. Niemann, který takto fauloval našeho fotbalistu. Očekávali jsme, že Niemann možná bude hrát i v základní sestavě. Nakonec tedy tento fotbalista Interu Turku nastoupil ke svému 7. zápasu až v průběhu. Teď Jun, Galásek, Mareš, Heinz. Postupuje přes Niemana, stále Heinz, Rosický.
Galásek teď trošičku zahnal Grigeru, který už na balon nedosáhl, a tak Finové budou vazovat. Pro míč si spěchá Tony Kallio. Vybral si Forsela, kterého ale Poborský Grigera ustrážili. Sami Hypie odvrátili jen do zámezí a kouč Brickner může být samozřejmě spokojený. Karel Brickner je pochopitelně trenér, který už odehrál řadu takovýchto klíčových zápasů, kdy jde o všechno. Nedal na sobě včera znát žádnou nervozitu, snažil se na tréninku i zmást pozorovatele finské reprezentace různými variantami, kdy prohazoval při hraní na 2 naše hráče. Teď Koptev posílá na Forsela, pozor na něho, už je ve vápně a pálí naštěstí mimo branku Petra Čecha, ale tam jsme viděli, jak rychle dokázal tento útočník převzít balón, uvolnit se a i hned vypálit. A ještě jednou Forselova rána, která ale prosvištěla jen nad brankou Petra Čecha. Mluvili jsme o kouči Bricknerovi. Ten si samozřejmě vůbec nechtěl připustit, že jde o nejdůležitější zápas letošního roku. Na tiskové konferenci říkal, že doufá, že budou ještě důležitější zápasy, čímž samozřejmě měl na mysli ty barážové. Takže Mareš, Polák, Rosický, Heinz, opět Mareš, Polák, Rosický, Poborský, u něho Kallio. A už byl Karel Poborský s balónem mimo hrací plochu, to znamená, že opět hazují domácí fotbalisté. Míč má v rukou Tony Kallio. Znovu přihrávka směřovala na Forsela. Grigera byl pozorný. Teď už ale Uifaluši. Mareš. Galásek. Mareš. Znovu kapitán českého týmu. Všiml si rozběhnutého Poborského. Jeskelin to udělal dobře. Poborský nebyl v offsideu, takže mohl hrát. Teď už Koptev, naštěstí zastaven Zdeňkem Grigerou, a také celá akce Finů po levé straně zpomalená. To znamená, že naši jsou sformováni v obraně a sledují, jak domácí fotbalisté rozehráli. Kallio na Hypieho. Ten posílá dopředu Johanssonovi. Ten byl dobře strážen Grigerou a nakonec rozehnal jistý balon před Petrem Čechem. Takže v 69. minutě kvalifikačního utkání na olympijském stadionu vedeme rozdílem 3 branek zásluhou Juna a krásných střel Rosického s Heinzem. Teď má míčele finský výběr. Mikael Forsell. Kolka. Přihrávku na Forsella vystihl Tomáš Uifaluši. Ještě pokračoval v akci, tím vyvedl z jistoty Tonyho Kuivasta. Nic skončil v zázemí a hrát může tady náš fotbalista Pavel Mareš. Polák, po něm Heinz. Vzpomínaný Pavel Mareš nastoupil vlastně místo Jiránka, který měl zdravotní problémy, ale dá se říci, že dnes je na svém postu levého obránce naprosto suverénní. Fotbalista, kterého trénuje v Zenitu Vlastimil Petržela. Teď pozor na Forsella. Ale neprobil se přes naši obranu. Zastavil ho Zdeněk Grigera. Koptev. Za sebe. Forsella teď přehlavičkoval. Rozehnal, ale ještě je tam Johansson. Petr Čech dobře vyběhl. A tam bylo 5 soubojů těch 2 21 Uifaluši a Johanssona, zatím tedy pro náš tým. Tyto souboje vycházejí velmi dobře. Tady je Jonathan Johansson z Charltonu,
30letý fotbalista, ale už výkop Petra Čecha. Pak si také. Druhý brankář je Skelejnen a Mikael Forsell v offsideu. Praporek nahoře. Rád bude český tým. Rozehrál Ujfaluši na Mareše. Rosický, u něho byl Heikkinen, který zítra oslaví 27. narozeniny. Teď Ujfaluši, Rosický. Tomáš Rosický si nakonec vybral na jistotu Mareše. Ujfaluši. Pas na Poláka, ten prodloužil dopředu, ale do míst, kde nebyl žádný z našich fotbalistů, takže v klidu rozehrají Jussi Jeskeleinen. Finský brankář poslal dlouhý míč na útočníky, zabojoval tam Johansson, Ujfaluši byl pozornější, nepustil míč za sebe, Jonas Kolka. Heikkinen. No a Karel Poborský musel odvrátit míč i za cenu rohového kopu, protože už tam na něj dotíral zezadu Petr Koptev. Tady bude další střídání, připravuje se Kováč, ale uvidíme, zda nejprve dá hlavní sudí pokyn k rozehrání toho rohového kopu. Koptev nakonec přenechává balón k tomu, aby ji rozehrál Kolka do našeho vápna. Takže Kolkův rohový kop, nabíhal tam Forsell, ještě bude Tainio centrovat, byl tam vysoký Kuivasto, tady je Koptev, ale naši fotbalisté, jmenovitě Poborský, akci zastavili a v tuto chvíli už se budeme věnovat tomu střídání. Tak Radoslav Kováč si opravdu půjde zahrát a místo něj míří z trávníku Tomáš Jun. Radoslav Kováč ze Sparty zamířil do Spartak Moskva, kde si na pozici defenzivního záložníka údajně počíná výtečně. Zřejmě to také znamená posilnění defenzivy. Finové rozehráli, protože tam byl pískán ještě Poborskému faul. Teď ale naši vybojovali balón. Rigera na trávníku, tam se do něj opřel Sami Hypie, ale podle hlavního arbitra bylo všechno v souladu s pravidly. Samozřejmě, že Karel Brickner tímto posílil pro těch závěrečných nějakých 17 minut zápasu naši defenzivní činnost. Kováč se zařadil zatím tedy do zálohy a vypadá to, že v útoku se z našich fotbalistů bude pohybovat pouze Heinz, podporovaný zřejmě ponejvíce Poborským, eventuálně Rosickým. Radoslav Kováč debitoval v loňském roce právě v kvalifikačním zápase s Rumunskem. Galásek dobře vystihl finskou přihrávku. Zabojoval ještě Marek Heinz. A to je míč pro naše barvy. Do konce zápasu zbývá něco přes čtvrt hodiny. Jedeme o 3 góly. David rozehnal. Dvakrát chtěl propasírovat dopředu míč. Vždy se vrátil k němu. Teď si nerozuměl Galásek s Heinzem. Sami Hypie. Okamžitě hledal vepředu Forsella a ten míč v klidu zpracuje až Petr Čech. Takže golman londýnské Chelsea Petr Čech vykopává balón raději daleko od své branky. Tam hlavičkoval Kuivasto, teď Mareš. Heikkinen v souboji s Kováčem. A budeme u balónu. Kováč tam ukázal zdviženým prstem hlavnímu sudímu Gonzalesovi, že rozhodl správně, že naši budou vhazovat. Takže Mareš.
Kováč. Na zemi je Mareš. A opět z místa přestupku rozehráváme. Pavle Mareš se dostal do základní sestavy, už to bylo cítit ze včerejšího tréninku. Na jeho pozici proti Nizozemsku začal Martin Jiránek, ale ten po operaci třísel stále není asi 100% fit a coach Brickner asi nechtěl riskovat, že by musel třeba po 10 minutách Jiránek střídat a přišel bychom tak velmi záhy o jedno ze střídání. Teď ale právě Mareš chyboval a stále z toho Finové těží. Petr Koptev se prodíral dopředu. Naštěstí se přes hradbu červených těl nedostal. Teď Polák, Poborský, Rosický, Polák. Grigera. Víc se k němu od Poborského vrátil. Rosický. Grigera. Poborský. Kalio do zámezí. Takže vše nasvědčuje tomu, že fotbalový podzim pro nás naštěstí tady na olympijském stadionu neskončí a že budeme dál bojovat o postup na světový šampionát. Samozřejmě ještě se bude netrpělivě čekat, kdo ze zraněných fotbalistů se eventuálně uzdraví, protože ta marotka, která nás během podzimu Dušane postihla, byla nevídaná a samozřejmě velice ovlivnila složení národního týmu, především útoku. To určitě. Především je citelná ztráta dlouhánů Kolera s Lokvencem, které vlastně nikdo jiný nemá. Ale tady ve Finsku jsme si s tím zdá se poradili. Poborský a Hypie, ten byl u míče dřív, ale míč se dokutal do zámezí. Ano, tady je Sami Hypie, fotbalista Liverpoolu, kterému bylo v minulém týdnu 32 let. Dvojnásobný nejlepší fotbalista Finska. Heinz, ale také Koptev. Míč pro český tým, protože tím, kdo se naposledy dotkl, byl Jonathan Johansson. No, když jsme hovořili o těch absencích v našem týmu, tak musíme poznamenat, že hodně diváků tady má na sobě dres s číslem 10, který ve finské reprezentaci nosí Jari Litmanen. Bezesporu Dušan, nejlepší hráč finské historie. V polovině 90. let skutečná evropská špička a ten také nebyl k zápasu nominován pro zdravotní problémy. Ne nejlepší hráč, ale také střelec všech dob Finska. V Teplicích se představil, dal také krásnou branku. Teď svému týmu pomoci nemůže. Zdeněk Grigera, vybral si Poborského. Grigera je na trávníku a hlavní rozhodčí foukl do píšťalky, až když si všiml signalizace jeho asistenta, který stál blízko. A budeme kopat na branku Jeskilejnena. No, tam byl ten souboj s tímto mužem, kterým je Tainio. Naši fotbalisté rozehráli, už je u balónu Grigera, posílá na Heinze, u něho Heikkinen. Heinz stále drží balón, teď neměl komu přihrát, ale nakonec jsme vybojovali zásluhou domácího Kopteva, který poslal balón do zámezí, rohový kop z pravé strany, no a ten rozehraje samozřejmě Karel Poborský. Tak držte palce, Karel Poborský bude centrovat. Ujfauši, Kováč tam ještě neskakoval, ale ani jednomu se nepovedlo zacílit míč za záda Jussiho Jeskilejnena. Tady je Radoslav Kováč, ještě jednou se podívejme na rohový kop Karla Poborského. Skáče tam Kováč, ještě tam nabíhal, zleva rozehnal, ale nic z toho nebylo, takže Finové, jmenovitě Koptev, postupují. Teď Johansson, u něho rozehnal, vysunutý z obrany. Galásek dostahuje balon do strany na Mareše. Opět Tomáš Galásek, dnes defenzivní záložník.
Hrající s přehledem, Mareš, Uifaluši, znovu Mareš, Heinz, ale pozor. No a už byl balon v zámezí, takže hra je přerušena. Takže hrál Ari Nyman, po něm Toni Kuivasto a teď Toni Kallio. Koptev. Naslepo za sebe, míč doputoval do zámezí. V klidu a pohodě může rozehrát český tým, který vede v klidu a pohodě v 82. minutě na půdě Finska 3-0. Zdá se, že Finsko nám dá vstupenku do baráže, stejně jako Finsko dalo světu třeba finskou vodku, mobilní telefony nebo finskou saunu. Takže Čech. Dlouhý pas dopředu, kde je Heinz. Nakonec Hypie, Koptev. Zastaven na chviličku Grigerou. Tainio posílá do offsideu naštěstí balón, kde byl Johansson i kanonýr, na kterého se díváte, tedy Forsell s 9. Hra je přerušena a z místa přestupku opět naši fotbalisté rozehrají. Tady je další hráč Jonathan Johansson, který nabíhal na tu přihrávku, kterou Tainio mířil dopředu na 2 finské útočníky. Teď Finové tedy v tandemu skutečně 2 útočníci, Forsell a Johansson, hrají na špici finské sestavy. Dlouhý balón, hrát musí Uifaluši, Galásek, ale za ním je Teemu Tainio. Pomohl také Kováč. V této chvíli jsme se ubránili a teď je to také v klidu a pohodě, protože míč se dokutálel za postranní čáru. Pavel Mareš může v klidu rozehrát. Bral si Poláka. Mareš. Tam nebyl nikdo z našich. Tainio. Koptev. Ten umí zacentrovat, pozor na to. Ale teď skončila jeho přihrávka, jeho centr v náručí Petra Čecha. Takže my teď budeme také sledovat během večera, jak dopadnou další zápasy, protože ještě o účastnících baráže nebylo ve všech případech rozhodnuto. Jak už jsme říkali, losuje se v pátek ve 12 hodin a budeme tedy vědět, kdo proti nám nastoupí v polovině listopadu v tom klíčovém dvojutkání o postup na světový šampionát do Německa. Jonathan Johansson má míč. Vyhnul se Uifalušimu i Marešovi, stále Johansson. Povedlo se mu i odcentrovat. David rozehnal, nenechal hrát Forsella. Ale ještě finský tým zůstává u balónu. Koptev. Povracel Uifaluši, Heinz. Rosickému. To je dobře, je třeba také podržet míč, aby se rychle nevracel na kopačky Finů. Grigera. Kováč. Uifaluši. Pavel Mareš. Tady je Kováč, vybral si Rosického. Nakonec Galásek vybojoval zpět balón a vyměnil si s Grigerou. Galásek. Čech. A tam je Kallio. Kallio teď na chviličku obelstil Poborského. David rozehnal, musel odvrátit nebezpečí i za cenu autového vhazování. No a ještě připraveno střídání. Jiří Steiner se podívá na trávník a z toho zmizí Tomáš Rosický, který dnes odvedl, myslím, velký kus práce. Ano, Tomáš odchází mimořádně spokojen. Byl to ten fotbalista, jak ho známe. A samozřejmě ta druhá branka v jeho jubilejním zápase za národní tým byla nádherná.
Teď je máván offside, takže veškerá snaha Finů byla zbytečná. Díváme se na Kopteva. Takže si pojďme vychutnat poslední minuty zápasu, který nám na olympijském stadionu v Helsinkách přinesl velkou radost a který nás posílá do baráže. Samozřejmě, že účast na světovém šampionátu příští rok v Německu je pro nás významná hned z řady důvodů. Samozřejmě byl by to první start samostatné české reprezentace na takovémto turnaji na mistrovství světa. Zatím se nám dařilo propracovat se na evropský šampionát a tam i uspět, ovšem samostatné Česko ještě na světové mistrovství nehrálo. No a samozřejmě je to i velká šance pro naše diváky, protože mistrovství světa se hraje v těsném sousedství naší republiky. A když takto mistrovství bylo naposledy blízko, to znamená v 74. roce, to ještě samozřejmě jsme nemohli cestovat do Německa, tehdejšího západního, tak jako tomu bude v těchto okamžicích. Takže by se čekalo určitě, že na stadionech bude obrovská, možná historicky největší podpora našich fotbalistů. Takže ještě Galásek v klidu si vyměňuje s Rozehnalem. Lavičku je Polák na Poborského. Tomu dnes zápas 100% vyšel. Heinz. Mareš. Fotbalista, na jehož vzestupu má velký podíl trenér Vlastimil Petržela, a který přes relativně krátké působení ve Spartě přestoupil právě za Petrželou do petrohradského Zenitu. Karel Brickner, který na úrovni národního týmu má zatím největší úspěch v semifinále Euro, je jistě spokojen. Několikanásobný trenér roku by byl v případě postupu nejhlavnějším kandidátem na tuto trofej i v letošním roce. Teď Polák, po něm Kováč. Heinz. Kováč dává Heinzovi. Naši hrají evidentně na jistotu, volí krátké, bezpečné přihrávky. Je Poborský a finský obránce Kálio. Fotbalista, který těží z vysoké postavy, kterému dal trenér Helikosky, kterého jste viděli důvěru v tomto zápase. Kujvasto. Mifaluši vystihl přihrávku Heinz. Hypie. Koptev. Kopteva, Galásek a Poborský. Naši fotbalisté zpomalili finskou akci. Kapitán Galásek v záběru. Hypie přenáší na Niemana. U něho Polák. U balonu budou Finové. Běží poslední minuta té základní hrací doby. Stále vedeme 3-0 v Helsinkách a postupujeme do baráže. Petrček v poklidu rozehraje, když k němu přiběhl dotírat Johansson. Tady Jan Polák a 2 minuty nastavuje hlavní rozhodčí González, což není mnoho. Pozor na Forsela, ještě se tam dostává do šance. Nakonec naše dvojice Čech a Grigera vyřešila tuto situaci v závěru utkání.
Tady je Forsell, který už v 16 letech hrál nejvyšší finskou soutěž. A Čech a po něm dobíhající Zdeněk Grigera zachraňují. Takže běží první minuta. Postavení je pískáno. Postavení mimo hru. A v něm Jonathan Johansson. Hrál v Estonsku za Floru Tallinn. Takže Ujfaluši na Poláka, ale už Finové Kálio. Ujfaluši, běží poslední minuta utkání, poslední minuta zápasu, který naši fotbalisté potřebovali vyhrát, nenechali nic náhodě a už v 7. minutě dali branku, která byla nesmírně důležitá. Po skvělé přihrávce Vladimíra Šmicra skóroval Jun, náš tým se mohl uklidnit. Pozor ještě na Poláka! Oj, tak to byla ukázková rána. Ještě Forsell tam bojuje s naší obranou. Johansson. A v těchto chvílích zápas končí. Česká republika vítězí na olympijském stadionu v Helsinkách nad domácí reprezentací 3-0. Postupujeme do listopadové baráže a v každém případě jsme tady po všech stránkách splnili ten těžký úkol vyhrát na půdě houževnatého soupeře, který neměl co ztratit, mohl hrát v naprostém klidu. Naši fotbalisté od prvních minut převýšili finskou reprezentaci a zaslouženě brankami Juna z prvního poločasu a krásnými střelami Rosického a Heinze z poloviny druhé porážejí finský národní výběr 3-0. Znamená to, že reprezentační podzim nekončí a že nás čeká ještě ten velice důležitý dvojzápas. Soupeře se dozvíme ve 12 hodin v pátek. Tady je Milan Baroš, který za stavu, který na hřišti byl, samozřejmě nemusel nastoupit do utkání a kterého Karel Brickner správně šetřil, tak aby definitivně se dal dohromady a aby byl připraven na to velice těžké utkání. Samozřejmě soupeře, kteří mohou proti nám být na losování, ještě přesně neznáme. Dnes se ovšem rozhodne, ale v každém případě baráž to je vždy sázka do loterie. Naši fotbalisté v ní budou muset uspět. Tady je Tomáš Rosický, nebo byl, který dnes odehrál jubilejní reprezentační zápas, dal nádhernou branku a byl samozřejmě velkou oporou. Petr Čech už tady byl oslavován nejenom našimi fanoušky, ale včera byl v centru pozornosti i příznivců finských, protože všichni vědí, že je momentálně nejlepším brankářem na světě podle hodnocení. Náš národní tým se dnes i hned po zápase vrací do Prahy. Hráči se rozjedou plnit své povinnosti, ale tady ještě branky. Ta nádherná přihrávka Šmicra na Juna a bylo to 1-0 v úvodu druhé půle. Tato branka nejlepšího kanonýra loňské české ligy naši reprezentaci uklidnila. No a přijde další situace, kdy Mareš posílal balon dopředu, Kovtep nedůrazně odvrátil a Rosický parádně v 51. minutě naběhl na balon a dostal ho za záda Jeskelainena. A tady se ještě dívejme na parádní levačku Heinze,
která v 58. minutě uzavřela skóre zápasu a naše reprezentace tím suverénně vyhrála 3-0. Takže my se z Helsinek loučíme, rozhovory s našimi fotbalisty uvidíte ve Sportovních novinách krátce před 20. hodinou. Přátelé, jsme v baráži, takže si to hezky oslavte. Krásný, dobrý večer.